Já už dlouho se pohybuju v té alternativě, kterou se taky Honza Suvene zabývá. A něco mi pořád chybělo, něco z těch různých směrech bádání. A nakonec jsem to nazval souvislosti informací z kosmu a myslím si, že něco takového tu ještě nezaznělo. Tam se mi podařilo znovu navázat kontakt s jedním badatelem z Mexika, je to Němec. A my jsme se kontaktovali zhruba před 20 lety a já jsem se k tomu teď takovou oklikou vrátil a zkusil jsem ho znovu vyzvat ke kontaktu a podařilo se. Tak já si myslím, teď jsme slyšeli přednášku, teda prezentaci Nika Poupa a myslím si, že to opravdu je pokračující odhalování mimozemské přítomnosti na Zemi. Je pravda, že Spojené státy jako jedna z nejsilnějších krajin na této zeměkouli je velmi důležitá v tomhle procesu a tam se skutečně začaly dít některé věci, které přispívají k odhalení a dostává se to na oficiální úroveň. Tak já si myslím, že pokud se soustředím jenom na českou společnost, tak tady je tradicí si z těchto fenoménů dělat legraci, což teda asi je v našem naturelu. A já když říkám lidem, že třeba když je to zajímá, tak kde jsou tady nějaké astrální bytosti nebo mimozemské bytosti, které nás pozorují, tak se to snaží zase přejít humorem většinou, ale myslím si, já to vidím na svých celoživotních přátelích, že už o tom začínají přemýšlet. Následující rok. Já si myslím, že se zase něco dozvíme za rok na 5. konferenci a že tenhle ten typ konference, kde přistupují zahraniční účastníci online, případně i živě na dálku, nám zase přinese některé další věci, další informace. I já se k tomu budu snažit přispět, protože řekl bych, že jsem teprve na začátku své cesty, kterou uslyšíte v té prezentaci. Určitě ano. Určitě je třeba se zabývat tím, co vás zaráží a co je nevysvětlitelné, co jste si nedokázali vysvětlit. To byl příklad těch lidí, kteří tady mluvili dneska. A je třeba zatím jít, nebát se toho, že se vám někdo bude smát, nebo že si uříznete ostudu. Je to čím dál tím častěji oficiálně potvrzeno a tak to má být. Já si myslím, že jejich éra už končí.